Srnčí hody, které patří k tradičním událostem myslivců, bývají hojně navštěvované veřejností a slouží jako příležitost k pohoštění hostů jídlem získaným při lovu srnčí zvěře. Letos se srnčí hody konaly poslední červnovou sobotu na Hájence, kde pro návštěvníky petrovičtí myslivci ve spolupráci s obcí Petrovice u Karviné připravili jedinečný zážitek. Horební společenstvo Petrovice u Karviné jako každý rok připravuje pro občany Petrovic a jiné občany z jiných lokalit myslivecké nebo zvěřinové hody. Snažíme se lidem poskytnout tu jednu z nejlepších potrav, protože zvěř samozřejmě v lese se nechová přikrmováním, ale ona si vlastně bere z přírody to, co potřebuje. Proto ta zvěřina, to maso, jak my myslivci říkáme, nebo ta zvěřina, je tak hodnotná. Návštěvníci se tak mohli těšit na lahodné speciality. Náš myslivecký kuchař Petr připravil stejky z jelena, z divočáka a samozřejmě je to s oblohou, je to se šťouchaným bramborem a volským okem, jak se po našemu tady říká. Pro letošek bylo připraveno 250 porcí guláše a 250 porcí stejků. Každoročně to číslo navyšujeme. A začali jsme před 3 lety s tím, že dáváme možnost lidem, kteří nechtějí přijít na Srnčí hory nebo nemůžou z nějakých důvodů, tak jim dáváme tu možnost, že můžou přijít v dopoledních hodinách, když jídlo už je čerstvé, připravené, aby si to jídlo mohli zakoupit. A tady se nám stalo, že přišlo nám hodně lidí a de facto nás vykoupili. Ale já jako hospodář, řádný hospodář honebního společenstva, se musím dívat na to, aby bylo prodáno, což mě strašně těší. A příští rok slibuji občanům, že uděláme ještě víc. Pro děti byl připraven skákací hrad, kde se mohli vyřádit, ale také edukativní stezka o myslivosti. Máme tady nachystané poznávání pro děti, jaké zvířátka žijou v našem lese, jak se mají chovat k té přírodě, aby zůstala zachována i pro další generace. Máme tady připravené i poznávací činnosti pomocí různých křižovek, bludiští a různých obtahovaček a omalovánek. Potom tady za odměnku mají i nachystané vlastně, že si můžou odlít pečetě na medaile, že u nás byli, že se jim u nás líbilo, tak si můžou odlít pečetní vosk z raznici se srncem, za odměnu si potom vytáhnout nějakou sladkost z připraveného rukavu. Pro dospělé byla připravena soutěž ve střelbě ze vzduchovky. Nejlepší střelci a střelkyně byli odměněni láhvy dobrého vína. Kromě toho byl k dispozici prodej zvěřinové klobásy, která rovněž patřila k velmi oblíbeným lahůdkám mezi návštěvníky. Velkým lákadlem byla také tombola, která přilákala mnoho návštěvníků. První cenou byl srnec, kterou věnovala honební společnost Petrovice u Karviné. Je slovený v úseku prstná a slovil ho náš myslivec, místostarosta, pan Roman Vaněk. Poděkování patří také všem sponzorům, kteří velkoryse poskytli ceny do tomboly a podpořili tak tuto událost. Musím poděkovat sponzorům, protože máme neustále, dalo by se říct, stejné sponzory, kteří nám z dárky do tomboly pomáhají a nikdy se tomu nebrání a já jim za to taky musím poděkovat. Bez pomoci a nasazení mnoha lidí by se akce nedala zorganizovat. Samozřejmě musím touto cestou poděkovat našim myslivcům, kteří tou přípravou, tou prací, kterou tady každodenně před přípravou srnčích hodů vykonávají a která je velmi značná, tak jim patří velké poděkování, protože bez nich by ta akce se nemohla vůbec uskutečnit. Celkově se jednalo o velmi úspěšnou akci s vysokou návštěvností. Organizátoři vyjádřili radost z rostoucího zájmu veřejnosti a potvrdili své plány na další ročník. Z Petrovic u Karviné Markéta Plačková.